zpěv roku 2006 v anketě Zlatý slavík. Ano. A co ještě? Potom objev roku na Očku. Objev roku na Očku. Na Očku, potom deska roku. Deska roku. A potom taky volby roku. Volby roku? Jako volby Rocku. Jo, Rocku. Rocku. Jsem celek. Volby Rocku. Jo. A ještě něco? To bylo toho hodně, že jo? No, celkem. Přišlo toho hodně. A jak to vzniklo najednou? Jak se to přihodilo? Tak, jak se to přihodilo? Přihodilo se to tím hlasem neuvěřitelným, ale jak se povedlo to, že jste začala zpívat? Tak já jsem zpívala už od malička, když jako malá jsem, ale ještě úplně taková. No a chodila jsem na různé soutěže a na jedné si mě všiml pan Lešek Vronka, tak nějak mi nabídl spolupráci a natočila se deska, klipy a tak se to nějak... No tak se to pomalu rozejívalo. Vy jste z Třince, že jo? Z Vendrině. Pardon? Z Vendrině. Z Vendrině. Ano, to je u Třince. No tak to je u Třince. No ale... No my to tady zaokrouhlujeme. Tak jsme z České republiky. Z České republiky. Ano. I takhle se to. Čili jsme oba Češi. Jo. Ale vy jste zpívala polsky, že jo? Ano. Jo? Ale o čem to byla ta písnička? No, ono to bylo I'm with you, tam, kde ty. Aha. Tam, kde jsi ty. Tam, kde jsi ty. No a vy, když takhle zpíváte česky, polsky, anglicky? Anglicky ne. Anglicky ne. Ne, tak česky a polsky. Polsky. No a tak teďko je vám 13? Ano. 13. A chystáte se třeba do Prahy teda, že byste se přestěhovala? Nikdy. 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 To už víte teď. To už víte. To bude platit minimálně tenhle rok. Do Prahy nikdy, proč ne? Tak já mám ráda vesničky. Já taky, no. No. Praha je pěkná vesnice. No, tak. A prohlídla jste si Prahu pořádně trošku někdy? No, samozřejmě. Jo, s kým? S taťkou. S taťkou? No ale, tak vy budete pořád bydlet, myslíte na vesnici a budete jezdit teda do těch velkých měst dělat koncerty, no, no a to někdy pak nejde, protože pořád budete jezdit, jo? Třeba nahrávat a tak, tak. Ale ono to půjde. Jo, no. Jak to víte? Tak já se tady prostě nějak nechci stěhovat. No ne, to chápu, ale že třeba do jiného, tak do Ostravy třeba nebo někam. Ne, vůbec, prostě tam a konec. A pardon, to, ta Vendrině se jmenuje? Ano. A kolik to má obyvatel? 4000. 4000, to je docela velký, ale. Jo, no. Tak to není úplná vesnička zase. Ona je taková větší vesnička. No 4000 je docela velká vesnice teda. Tak jo. A co kluci, už asi taky, když vidí, jak zpíváte, že jo, tak se kolem tak bochomejtaj, ne? Ale ne. Ale jo. Tady se nelže, no. Tak přiměřeně. No přiměřeně, no trochu. A nejhezčí z nich je které jako, nebo? To se neříká. Já vím, že ne, já myslím, ne jméno, nebo to, co on dělá? Muzikant. To je moc soukromá věc. No muzikant je soukromá věc? Ne, ten kluk. No ten kluk jo, ale to, co dělá, není soukromá věc, že muzikant, to snad není soukromý na to. Tak jo, tak já to nemusím říkat, ne? No vy ne, když to řeknu, já stačí kejmnou. Co dělá? Nic. On nic nedělá. Ne, tak to bych vynechala, toto téma. No to vynecháme hned potom, ale... Já se ptal jenom, co dělá. Šišmará. Tak něco určitě, no. Čili zatím máme na výběr nic, anebo něco určitě. Tak řekla bych něco určitě. Něco určitě, no. Tak stačí říct, co a jdeme od toho. Máš spolužák nebo co? Možná ne. Možná jo, možná ne. Čili my vlastně nevíme, kdo je to. No ale líbí se nám, že... To jako z těch kluků takový nejzajímavější zatím, ne? Ano. Docela výrazně. Co? Jasně. Vy máte vždycky pravdu. Jako fakt. Čo? No co on dělá? Studuje teda? Ano, studuje. Chodí do školy? Chodí do školy. Jste ráda, že se vám takhle pomohu, že jo?
Ano. A myslíte taky na to třeba, že to taky bude problém při tom cestování, že jo? Tak ale já s ním nechodím, nebo nějak to, že mě to nevadí. Ne, já nemyslím jeho, on má stejně jinou, ale já myslím, až jednou bude nějaký volný. Tak ho budu brát sebou. Jo, vy ho budete brát sebou. Tašku, partnera, jedeme. Eva Farná.